Tak, ježiš, je tady nějaká tma. Je právě 17 hodin, nebo chviličku po 17. hodině a zrovna jsem měl tady ten rozhovor s tím Mixradiem.cz, nebo Radio Mix, Mix Radio, a nevím přesně, jak to teda je, nepodstatný. Každopádně celkem vtipný, celkem sranda, i když ze začátku to bylo jak kdyby takovej amatérismus, nebo nevím, jak to říct, z jejich strany, protože jsme si telefonovali a jakmile jsme šli do éteru, tak jsem ho neslyšel. Jak si tam prostě něco na tom počítači přepl nebo nevím co, tak prostě to vypadlo. Takže se s ním hrabal prvních 10 minut, co tomu je a není. Každopádně pak to frajer klučina rozchodil a kecali jsme ve 4 nebo v 5 vstupech, vždycky po pár minutách. Kecali jsme o cvičení, o hrách, o filmech, prostě o ty téma, který mám rád. I o fightu mezi Pstruhem a Alešem Bejrem a nakonec se mě zeptal na Valentina, což byla asi nejlepší odpověď, ten Valentín. No a záznam bude někdy v následujících dnech, prej se stříhá na jejich stránce Mix Radio, já nevím, jak je to přesně, mixradio.cz, ale určitě to uvidíte i na mé fanpage, na mém Facebooku. To znamená, počítám, že jak vyjde tady tohle video, tak už by ten článek určitě měl být. Takže se na to podívejte, poslechněte si to, protože fakt je to prdel, fakt jsem tam celkem trojil chvilkama na to, že to bylo naživo, na to, že mi Borec ze začátku říkal, že nemám mluvit prostě, tak jenom párkrát mi to lehce ujelo, ale byla to sranda. No a teďka jdu něco dělat, teďka jdu asi uploadovat video na YouTube a za chvilku musím jít zavřít fitko, no, dneska zavírám fitko, takže tak. Páně Rámové. Kdo? Páně Rámové. Je 14 hodin 15 minut, neděle. Teďka tenhle víkend byl takový velice hektický, velice uspěchaný. Ani pořádně nevím, jak jsem ty videa postříhal, ty denní vlogy, denní vložky a tady tyhle blbosti. Ale, dneska ráno, tedy v neděli ráno, tohle je jak kdyby první video, co natáčím. Ráno jsem vstal, šel do fitka a natáčel jsem tréninkový video. Takže vlastně mobil byl zaneprázdněn natáčením tréninkových videí, navíc ta jedna část tréninkového videa má nějaký 4 giga, takže vlastně vždycky natočím jeden trénink a je absolutně, absolutně plná paměť. A nyní už jsem doma asi 2 hodinky, najedl jsem se, nahrávám teďka, nebo uploaduju, nahrávám právě první tréninkovou část do počítače. A teďka půjdu s Peťulínou pošéfovat tu soutěž k 5000 odběratelům na YouTubeku. Musel jsem nějak vymyslet vlastně, jak to celý udělat, jak to celý zahrát, pohrát. Tak nějak jsem to vymyslel, ale to už uvidíte právě v tom videu, kde vlastně vyhlásím toho soutěže, nebo nejdřív ho vylosuji, pak ho vyhlásím. Takže teď jdu s Peťulínou udělat tady tohle a pak uvidíme, co bude po zbytek dne, ale budeme odpočívat, protože Peťa je furt nemocná, takže děcka akorát teďka odjeli, takže bude mě teďka týden klidu a pak uvidíme, co bude a nebude. Takže to jdeme nějak pošéfovat. Máme po 3. hodině, akorát jsme tady teďka dotočili s Peťulínou, která stále chrchla, stále nemocná. Dotočili jsme tu soutěž o výherce, vyhrála to nějaká baba, a to se můžete podívat, nebo to už jste jistě dávno, dávno viděli v tom videu, protože já ty denní vlogy přetáčím, takže to už jste určitě dávno viděli, toho výherce. No a mě Peti, ona nechce moc natáčet, protože ona je nemocná, já to vezmu takhle z dálky. A má červený nosík, furt smrká a podobně, ale víš, co je zítra za den, krom toho teda, že je pondělí? Co? Zítra za námi má přijet ten likvidátor, terminátor, ten frajeris ohledně té televize. Těšíš se? Těšíš se, až si s ním promluvíš? A to se slabým. Bude s tebou řešit, jak se ta televize rozbila podobně, pak to samý se mnou a vlastně po 50 dnech bude frajer jako s náma vykládat, jak s Peťulou, tak se mnou, co se stalo, nestalo. On vlastně nejdřív zajede za tebou, že, do práce, tam se zeptá tebe, co a jak, a potom přijede tady za mnou, každopádně určitě. Já mu věnuju pár pacientů. Přesně tak, no, už taky začíná být nemocný od tebe. Nemusím ale tak. No tak to ty chceš, jsem chtěl jen chvilku pust, protože já nemůžu být nemocný a ta nenasytná, ale ta nymfomanka koukala na 50 odstínů šedivu a nedá mi pokoj, furt mě za ně odtahá zas. Ale to jsme odbočili. Určitě to budu chtít ale zítra zdokumentovat. Počítám, že ten rozhovor mezi mnou a ním asi celý nebude, protože tam budou nějaké osobní věci, ale určitě prostě budu s ním aspoň chtít něco natočit.
jsem si vědom toho, že přímo on za to nemůže, ale prostě řeknu mu jako skrz, jako jestli mu přijde normálně, jak ta jeho společnost jedná, nebo jeho, jak společnost, pod kterou pracuje, jak prostě jedná, že mi nebyli schopni odpovědět na 20 hovorů z toho 8 urgování likvidátora, že pouze on až jako novej likvidátor by napsal, že ten jeho předešlý likvidátor byl dlouhodobě nemocný, ale že mi to ani neřekli, že mě prostě ani neinformovali, nekontaktovali a nic. Tak opravdu jsem zvědavý, jak na to bude reagovat a určitě paní Adamové tohle budu dokumentovat. I když řekne, že nechce, tak já mu řeknu prostě, že mě to nezajímá, že ty osobní věci a takový OK, ale jinak prostě, že to chci mít zdokumentovaný. To opravdu, kdyby fakt pičoval nebo něco, nevím, ale uvidíme. Že fakt jako mě nasadali, ale zase, jak říkám ještě jednou, vím, že přímo on za to jak kdyby nemůže. Nejsem prostě kokot, abych jako urážel toho člověka za jen kvůli tomu, že pracuje ve společnosti plných pičusů. No. Třeba bude jeden z nich. Těžko říct, tak já se napapám, mám tady nachystaný nádherný jídlo. Asi nepoznáte, je to zeleninka, vajíčka, trošku hrášku pod tím. Takže se najím, mrkneme se na svým sny a budeme odpočívat, co miláčik? Musíme kurírovat. A uvidíme, co nám ještě dnešek přinese. Máme kolem 6:30, podvečer, večer, já jsem zrovna hodinku, dneska skoro hodinu a půl streamoval. No a teďka se půjdu najíst, protože ona je to prdel, vždycky když streamuju, tak zkrátka vyhládnu. Takže já mám vždycky ten čas streamu tak hodinu, hodinu a čtvrt a pak mě začne kručet z břichu, takže pak se musím jít najíst. No jinak Peťulina stále slyšíte jak kašle, jak je nemocná. Tady na počítači můžete vidět, dělá účtování, chuděra, paní účetní. Místo, aby jen ležela a odpočívala, tak ještě musí něco dělat do práce. Tady PCAčka, barva vole chlapu. No já si půjdu teďka dát jídlo a uvidíme, co po zbytek neděle už asi budeme odpočívat. Co ty miláčku, ty furt chrchlej zas. To je hrozný, že? No a to asi bude plus minus ánus pro dnešek všechno. Uvidíme, jestli se ještě něco bude dít, co bych mohl zaznamenat, ale jinak jako celkem teďka už pohodová neděle, no. A ten víkend byl hodně hektický. Do dneška do podvečera, tyjo. Takže tak. Paní Rávové, máme zrovna teďka pondělí ráno, je 9 hodin 5 minut a před malou chviličkou mi volal likvidátor z České pojišťovny. Je 13.2. Dneska ráno mi volal likvidátor. Takže teď uvidím, jak to bude probíhat. Už by se měl jít, ale říkal, že už je dole, že si vezme nějaký podklady a dojde. Takže uvidíme, co teďka bude a nebude. Fakt jako jsem úplně natěšený, protože já samozřejmě vím, že on za to nemůže, ale uvidíme, co budu moc a nebudu moc natáčet. Uvidíme, jak se s ním bude dát zabavit. Zdravím, akorát prosím vizou, poprosím, jo, jestli můžete. Motivujeme to tady? Jasnačka, nám to nikdo neukradne. Zdravím vás. Zdravím, Karabeda. Dobrý den, Česká zajišťovna. Tak, kde to můžeme teda sednout? Jo, tak jestli si sedneme. Já samozřejmě nebudu natáčet vás, ale já si to tak nějak dokumentuju. Snažím se být slavný youtuber a nemusíte se bát, nejsem jako pstruh. Takže, když tak se senka posaďte a... Víte, ono je to velice vtipný, protože... Ta událost se stala 6. nebo 27. prosince. A pokud se nepletu, nebo pokud jsem k vám volal, tak mě bylo řečeno, že vyjádření likvidátora má přijít 14 dnů po škodní události. No to takhle, likvidace má celkově našetření pojistné události, čas, jsou tam zprávy, ze zákona jsou tam 3 měsíce. Ze zákona tam jsou 3 měsíce. Ano. Ono je totiž o to, já samozřejmě vím, že vy za to nemůžete, jo? Ale opravdu velice prostě vtipná věc. Já jsem tam volal do České pojišťovny. Ano. Nekecám, tak 10krát. Z toho 6krát mě bylo řečeno, že urgujou likvidátora, aby mi maximálně do 48 hodin zavolal. Ani jednou mi nezavolal prostě nikdo. Vlastně vy jste byl jak kdyby první, který mi řekl, že jste druhý, že předchozí likvidátor byl nemocný nebo něco? Člověk vlastně takhle, likvidátoři jsou Praha Brno.
No. A my jsme externí pracovníci, kteří prostě máme vždycky nějaké regiony. Já jezdím kolem Ostravy, Frýdku Místku a tak. Jasně. A kolega, který působí tady u vás na dlouhodobě nemocný, tak to předali na mě, abych tady zajel. Jo. Jo, takže já jsem vám vlastně psal z toho, že já jsem měl zrovna nějakou zkušku, kdy vlastně jsem nemohl volat, tak jsem akorát napsal, přímo napsal z Zikrace, jestli bylo možné vás co nejdřív kontaktovat. Tak na základě toho... A to vám psali kdy, jestli to můžu vědět? Takhle, na mě ta škoda byla předána ke konci lednu. Akorát říkám, já jsem měl ještě nějaké věci svoje starší, no to, jo, no to takže chápu, jsem se to, k tomu dostal až teďka. Jo, to jako chápu, jo, ale prostě jak říkám, mě by šlo, nebo mě by opravdu stačilo, kdyby mi prostě bylo řečeno, že ten likvidátor třeba je nemocnej, já to prostě chápu, jo, to se může stát cokoliv tady tyhle věci, ale jako to jednání, já vím, že vy za to nemůžete, ale jednání České pojišťovny, že mi prostě vesměs 50 dní nedali absolutně vidět. Já jsem tam pokaždý volal, pokaždý mi bylo řečeno, budeme urgovat likvidátora a na 100% do 48 hodin zavolá. To je taková komedie prostě, to je úplně... Ale takhle, já jsem se díval do té škody, oni tam pohád na likvidaci požadovali vyložení... No to jsou samozřejmě kokoti, protože... Určitých dokumentů. Jsou samozřejmě kokoti, protože 3. ledna jsem vše zasílal. Vše. I já jako ze strany poškozeného, i vlastně ta druhá strana a všechno jsme zasílali 3. ledna. Poté se na to vymlouvali, když jsem psal na vlastně ten e-mail na stížnosti, tak mi tam nějaký žalud napsal, že tam právě něco chybí, což je hloupost, protože všechno, úplně všechny doklady jsem zasílal už 3. ledna, což mám taky zdokumentované. Protože já bych vám řekl, padu, tak nějakou fakturu nebo něco jsme tam nedohledali za tu televizi. No, byla tam úvěrová smlouva. No ano, ta byla... To ano, to jsem se díval, akorát jedna věc, co jsem se na to díval, což nevím proč, tak je tam uvedeno úplně jiné rovné číslo, než máte vy. No tak ta televize nebyla, to bylo na mého otce. Ten úvěr byl na vaše otce, právě. Samozřejmě, ano. Jo, jako to, říkám, já nevím, jak to tam bylo, jenom říkám, jak jsem se na tu školu díval, procházel jsem si, tak jsem zjistil tady tyhle ty věci, fakturu jsem tam nenašel na televizi. Já popravdě ani nevím, jestli jsem jako tu fakturu, k tomu dostal, jo, ale tam jasně byla prostě daná, že se to, kde se to koupilo, kolik ta televize stála, kolik byla jako nákupní cena té televize a prostě všechny podklady prostě byly na tom papíru, který jsem opustil ze všech. Ale když si to vezmete, tak faktura není úvěrová smlouva, jo? No, ale ta cena a kdyby se vám něco stalo s tou televizí v rámci nějaké reklamace, tak úvěrovou smlouvu vám nevezmu jako doklad od koupí televize. Budete muset fakturu, abyste tu televizi mohli vyreklamovat. No pak samozřejmě tedy jednoduchá věc, když jsem tam volal, tak mi to měl někdo říct, a ne vlastně až ze stížnosti mi to říct po 40 dnech, že ano, že něco chybí. No tak to samozřejmě, jako já zase neobhajuju jako likvidaci, jenom vám říkám jak to prostě je, jo, že tam ta úvěrová smlouva je, akorát jsem se díval, viděl jsem tam jako telefon Čechu na vás, ale rodné číslo vlastně tam bylo asi vašeho otce teda. Ano, to nebylo na mě napsané v té době. Jo, ale říkám, nějakou fakturu jsem nedohledal, chci si tady, jako vy celkově tu fakturu ani nemáte, nebo jak vy co tam asi máte? Asi jo, já jsem tu televizi kupoval tady dole v Elektru, takže tam jako mě to když tak znovu napíšu a podobně, jo, to není absolutně problém. Jo. Pokud jako tam něco chybí, ale jak říkám, všechno prostě, co tam bylo napsáno, abych zaslal, tak to jsem zaslal. A když jsem právě potom volal na ty informace, tak mi bylo řečeno, ano, čeká se na vyjádření likvidátora, který na to má 14 dní od vlastně té počátku té škodní události. Což bylo vlastně do 11. ledna, že jo. Čau. Permice máte, že jo, obě dvě. Tak, 4-8. Ale jde co, to už asi nemá cenu řešit, jo. Mě jde, projdeme to tak, jak oni to potřebujou. Jasnačka. Jasnačka. Jo, a bude to asi takhle, já si říkám, vzniklo to 27.12. Ano. Jenom se tam nepotřebuju přesně na tom, ale bylo to ráno, odpoledne, večer? Dopoledne. Tam asi přišla ta pojištěna na nějakou návštěvu nebo něco. Ano, v té době vlastně ke mně chodila občas na návštěvy a byla u mě na návštěvě, no. Čau. Permiso nemá, že? Tak, prosím. Vy jste se opučil nějaké známí kamarádi nebo? No, v té době jsme byli něco mezi známýma kamarádama. Teďka vlastně spolu chodíme. Mm-hmm.
A to je dobrý, že jste nepřijeli třeba o 2-3 měsíce jako ještě později, že už třeba budeme i vzatí, jo. Jo, ale v té době, když se stala ta škodní událost, tak jsme spolu, vlastně tak jsme se párkrát viděli, párkrát u mě byla na návštěvě. Tam se, vy teďka spolu jak žijete, nebo jakože máte... No asi 10 dní už spolu žijeme, no. Nebo jako bydlíte jako, spolu, takhle? No jako trvalý bydliště u mě nemá. Rozumím, ale, rozumím. Jako, ale takhle jakože sdílíte jeden byt nějak... Teď už ano. V té době, ne? V té době určitě ne. A vím, že počítám tam v té smlouvě bylo, že by se vám to hodilo, jako, ale ne, v té době ne. Přestěhovala se ke mně a nejví, to je 10 dnů asi. Co jako si z jejího trvalého bydliště vzala věci a to uvidíte, tam za chvilku za ní pojedete, takže... právě na nějaký papír. Jinak chci se zeptat, vy vlastně teďka jako likvidátor teprve zjišťujete jako jak se to stalo a podobně. A... Já takhle, já nejsem likvidátor. Nejste likvidátor. Já jsem mobilní technik. Jo. Likvidátor jsou ti, kteří působí Praha, Brno jo. A ty škody nějakým způsobem vyřizují, počítají, zasílají pojistné plnění. A nebo to mi řeknete, až se doptáte na ty věci, co bude následovat potom, to mě fakt ještě jako zajímá, jak to bude trvat. Ale nějaký tam bude výsledek. Když tam se vás, ta pojištěná přišla, tak tam přišla s tím synem, podle toho hlášení. Prosím? Přišla tam se synem v té době, jak se stala ta škoda? Ano, s dětma tam byla. Vlastně se všema třema dětma tam přišla. Jo, takhle. Jak to tam dál probíhalo, jak to se tam mělo stát, nebo jak to tam bylo dál? Tak to se tam mělo ona stát. Ona teda přišla na tu návštěvu se třemi dětmi a pak se dělo co? Ano, a já jsem s ní seděl na gauči, koukali jsme na televizu a děcka za náma, protože velká místnost, za náma si hráli. No a prostě ten mladý musel vytáhnout tu kuličku a střelit nebo něco, myslím, že slyšeli tu ránu. A což se jako nejdřív říkám, a tady nestřílí. A pak jsem se podíval jako znovu na tu televizu, viděl jsem uprostřed vlastně tu dílu, a ono to jí poškodil nějak ten obraz? To je úplně ta televize na saračku, to prostřelilo prostě to sklo a je tam prostě ta grafická díra, to je prostě naskrz. To je jako hotovo. Ano. Ono je to velká místnost, takže oni tam jako chvilku s náma koukali na televizu, chvilku si hráli, prostě dělali blbosti, jsou to dětská, že jo, takže... Všelijak tam pobíhali a... A takže vy jste potom uslyšeli, že ten zvuk... No jasný, ten klasika výstřel, prostě... Ten výstřel z té kuličkové pistole. Ano, výstřel z kuličkovky a díra v televizi. Plná slohovka tady. Ještě
Tam se to byla normální kuličkovka, taková dětka, nebo to má nějaká taková, vím, že teď jsou i nějaké airsoftové zbraně. Tak airsoftový to snad nebylo, nebo jako já nevím, jeho otec je dostat jako celkem velký idiot na to, aby koupil i airsoftku, ale podle mě to byla klasická kuličkovka. Ale o to, že ono to prostě, to nebyl odraz nebo něco, to byl přímej ten, že přímej zásah té televize. Takže jako nejsem si jistý, ale... Co, já třeba, jsou kuličkovky třeba na poutích a podobně. A. Tak jako to vám ani neublíží, jo? To prostě jo. Si celíte s tím do rukem, jo. To štípne a tím to jasný. Končí. Jo? A zase jako já si říkám na to, aby to má nějaká taková kuličkovka, tak by přece zase neudělala díru do televize. No očividně udělala, ale jako víte co, to můžete z druhé strany těch, ne jako mě jako poškozenýho, ale na druhé straně, ať vám tu kuličkovku ukážu, jo, to není problém. Ona teda sice teďka, jak za ní pojedete, tak jako tam tu kuličkovku nemá, to má jako otec. Vymaštěnej, ale klidně na ní můžete podělat tu kuličkovku. Dítě jako má asi u otce, takže... Jo. Já fakt nevím, jestli to byla klasická kuličkovka, podle mě jako jo, nějaká, tak jako rozumíte. Jsou kuličkovky od Ťamánu takový ty, jak se tomu říkalo, kobry a podobně, pak jsou nějaké kuličkovky prostě lepší, že jo. Ale jak říkám, to, ta kuličkovka jako furt tam někde je, takže... Jenom se tam, ono, jak se teda tady tohleto stalo, tak pojišťovna věděla, že nějak to se pojišťovna, že to může dávat se na pojišťovnu, nebo to jste se domluvili až po nějaké době, když nám to přišlo? Ne, to jak se stalo, tak samozřejmě já se to nechtěl věřit, že ta televize stála 50 litrů, no a vlastně Peťa mi říkala, no, jako, že mají pojistku a že se to zkusí vyřešit z toho, že to v životě nepoužila, ale že to už x let platí a že od toho ta pojistka je, takže... Když jsem si říkal paráda, tak budu mít za 14 za měsíc novou televizi. Nebo novou televizi, prostě opravenou. Což je taky velice vtipný, protože opravář z LG mi volal, že do 31. ledna, pokud se neozvu, takže tu televizi ekologicky zničí. Když jsem si dávej, pokud teďka budu chyt opravu, jak to budete dělat tam? České pojišťovny. Ještě se tam, jak se to stalo, nebylo to, že by se potom hned sebrala a šla nějakým způsobem domů s těma lidma, že se normálně dál nějakým způsobem jste seděli? Ne, tak samozřejmě, a řešili jsme tu televizu, no, to je jasný. Nevíte co, já se třeba už jak ty škody řeším další dobu, tak prostě se stalo, že prostě dobrý kamarádi všechno, a kvůli něčeho takového prostě spolu úplně rozvázali vztah. Nemyslím teďka podle toho, co jste říkal, samozřejmě. Je jenom jako, že třeba se prostě něco stalo, tak něco ne, že teda, člověk sebral a ne, šel zase. Ne, že teda nás by to jako ucelilo, ale jak říkám, no, my teďka spolu chodíme, takže jako vztahy jsou ne stejný, naopak asi jako spíš lepší, ne teda díky té televizi, ale normálně, když se to stalo, ta událost, tak se to řešilo dál a nebo tak u mě stále byla a prostě volali jsme k vám, všechno jsme řešili následující den, jak říkám, hned následující den vlastně přijela dodávka z té LG nebo nevím odkáď. No, já se akorát dívám, že ta škoda byla hlášena ten týden. Ano, to hned jak se to stalo. Takže jak jste to stalo, tak jste volali, tak no, jste tak volali půhočky na to. Spolu, jakože jste to nahlásili, tu škodu. Jakože no, ano, tak, takhle. Jako ano, to... ano. Tak spolu jako vymýšleli jsme, co budeme dělat. No. Popsanou jednu A4. To bude vyšetřování asi aktivo. Zeptám se ohledně
té faktury. Bylo by možno to nějakým způsobem, že likvidace prostě na té faktuře trvat. To fakturu, jak kdyby prokážete, že ta televize byla vaše? Není problém, můžeme zajít dolů, oni to jistě majitel obchodu jako asi teda znovu vytiskne, nebo já nevím, já ani nevím, popravdě jsem to dostal prostě tu fakturu, jo, ale jako jestli je potřeba, tak můžeme skočit dolů a oni tam podle mě dohledá, koupí toho a úplně dobře, v pohodě. Dobře. No jo, to je všechno, jestli to si to přečtěte. Jo, OK, si to teda přečtu, takže... Tak snažil jsem se přečtu. Jasný. Ale pojďte, kdybyste měl problém, tak vám to přečtu já jako... Je, v pohodě. Takže dne 27.12.2016 dopoledne přišla... jako pojištěno. Jo, na návštěvu. Přišla dopoledne, nebo co? V době, když vznikla škoda, tak jsme byli spolu pouze známí. Kamarádi, ano. V této době spolu chodíme, ano. V této době spolu žijeme ve společné domácnosti. Je tomu cca 10 dní plus minus, ano. Když přišla ta přišla se svými dětmi, seděli jsme na gauči a koukali jsme na televizu, bavili jsme se, blablabla, prostě. Si děti hráli, blablabla. Jo, prostě pistolku, že děcko vytáhlo kuličkovou pistolku, otočilo děti, blabla, prostě pustili TV zpět. No jako tak jsme to mleli. Tak jak jste říkal, tak jsem to napsal. Jo, jasný. Jo, všechno souhlasí, jasný. Tak jestli vás můžu poprosit tady dolů akorát. Podepsat, podpis, ano. Jasnačka. Perfektně. Já vám dám kopii z toho. Jo. Chci se ptát, tu fakturu bychom zkusili vyřešit teďka, nebo... Tak můžem. Nebo jako podívejte, jestli teď nemáte čas, nebo co stačí, když... Ne, mám. Vám bych vám třeba dal e-mail, aby musíte to bylo způsobit. Ne, mám. Aspoň se to vyřeší, ale tu fakturu vyřešíme hnedka teďka. Jo? Dobře. Dobrá.